Dobrý den, dnes vás provedu oblíbenou literární akcí, která již po čtvrté zavítala i k nám do Olomouce a jedná se o Noc literatury. Jejím cílem je seznámit širokou veřejnost s nejnovějšími překlady zahraniční literatury. Kromě Olomouce se Noc literatury dnes odehraje v dalších 56 městech České republiky a čistě bude také v zahraničních metropolích, jako je například New York, Lisabon, Sofie a ve spoustě dalších. Veřejná čtení budou v letošním roce probíhat v Olomouci na čtyřech místech, z nich každá má na starosti jiná instituce. Úryvky z knih budou číst olomoučtí herci nebo moderátoři Českého rozhlasu. Jako první se nacházíme v kapli svatého Jeronýma na Olomoucké radnici, kde má stanoviště naše knihovna města Olomouce. Jen pro zajímavost, socha svatého Jeronýma, která zdobí kapli, je dílem skvělého olomouckého sochaře pana Karla Hořínka. Tady se můžeme těšit na čtení z knihy Karin Tujlové Bezstarostnost v podání Ivany Plíhalové a na ukázku z knihy dánského spisovatele Alena Meškovice Ukulele Jam v podání Petra Kubese. Já vedle sebe nyní teď mám herečku, paní Ivanu Plíhalovou, a chtěla bych se vás jenom zeptat, jak vy tu vaši ukázku z tady téhle z té knihy hodnotíte, protože je známo, že autorka si nebere úplně servítky, ale tady tahle to byla zrovna hezká ukázka. Ale četla jste celou knihu, nebo chystáte se na ní? Chystám se na ní, nečetla jsem ji, byla mi vybrána mým šéfem, panem Romanem Venclem, a já, když jsem to četla poprvé, tak jsem si říkala, to je zvláštní, proč zrovna toto vybral mě, a potom jsem to pochopila, protože jedna z těch aktérek má přesně tolik roků jako já, takže ji dokážu vlastně velmi dobře chápat. Co mě překvapilo, že ta ukázka bude asi trošku jiná než celá kniha, ale jsem hrozně ráda, že ta ukázka je zrovna tato. Dobře. Děkuji, nedá mi to, je to tady stanoviště knihovny města Olomouce. Musím se vás zeptat, chodíte do knihovny? Já nechodím do knihovny, nemám průkazku. Chodila jsem jako dítě teda kdysi dávno v Brně, protože jsou z Brna původně, ale chodí k vám moje nejlepší kamarádka, jak říkám, úhlavní kamarádka Dáša Petrová, a ona mě vždycky informuje o knížkách, které čte, a přiznám se, že si od ní třeba něco občas půjčím a ona vám to zase potom vrátí. Přiznání. A ještě jsem se vás chtěla zeptat, jak hodnotíte tady tuhle tu akci Noc literatury, co si o ní myslíte? Já si myslím, že je to hrozně dobrá akce, už se jí účastním několikátým rokem, vlastně si ani nepamatuju, kolikrát už jsem četla, minule to bylo právě ve vaší knihovně, a myslím si, že je to hrozně fajn, protože číst knihu intimně doma je něco jiného, než to slyšet potom. Sice dneska je velký trend těch audiovizuálních knih, ale myslím si, že ta interpretace přímo v místnosti s tím interpretem zase může být jiná, a i pro interpreta s těma posluchačema, takže já si myslím, že to je úžasná akce. Nyní se nacházíme u Arianovy kašny na stanovišti Českého rozhlasu. Zde uslyšíme úryvky z knihy Geniální přítelkyně tajemné italské spisovatelky Eleny Ferrante v podání Dity Wojnarové a z knihy Kdy bude konečně zase všechno takové, jaké to nikdy nebylo, německého autora Joachima Meyerhoffa bude číst Aleš Spurný. Další aktér dnešní Noci literatury je redaktorka publicistiky paní Dita Wojnarová. Dobrý den. A vy jste četla úryvek z knihy Geniální přítelkyně, která uchvátila čtenáře po celém světě. Já jsem se chtěla zeptat, co na tu knihu říkáte vy, jaký z ní máte dojmy. No, na knihu nemůžu říct, protože já jsem dostala do ruky zatím jenom tu ukázku, jenom část té knížky, a je to o velkém přátelství mezi dvěma dívkami, ze kterých se postupně stanou ženy a které potkává během toho života samozřejmě to, co obvykle lidi potkává, plus nějaká ta tajemství navíc, takže po přečtení toho kousku by mě zajímalo, co bylo dál. Dobře, děkuju. A ještě jsem si na vás zjistila, že i vy ráda čtete, tak jsem se chtěla zeptat, jestli vás v poslední době nějaká kniha nadchla. Nadchla, hodně čtu českou literaturu, mám strašně moc ráda Petru Soukupovou, ale teď naposledy jsem dočetla Rothschildovu flašku od Petra Šabacha. Že by byla úplně nadšená, to říci nemůžu, ale pobavila mě ta knížka a těším se na nějakou další. Myslím, že teď potřebuju trošičku oddych, tak to bude nějaká detektivka. Nyní se nacházíme ve zkušebně Moravského divadla. Zde si poslechneme ukázku z knihy Grajet ob Debekové, Pojď sem, ať můžu dát pusu, ze které bude číst herečka Daniela Krahulcová, a na knihu Obrazy ze života M. Světlany Žuchové, z níž bude číst herečka Lenka Kočišová. Nyní
zde vítám herečku Moravského divadla, ale také zpěvačku, jak jsem si zjistila, slečnu Danielu Krahulcovou. Dobrý den. A já jsem se chtěla zeptat, jak se vám dneska četlo? Tak četlo se mi moc příjemně, sice teda nám na první čtení dorazily dvě divačky, takže to bylo velmi komorní, ale bylo to příjemný. Já mám text, který jsem si docela oblíbila a musím říct, že jako první čtení bylo fajn, teďka nás čekají ještě další maratony. A ve svém volném čase, chtěla jsem se zeptat, jestli čtete i něco jiného, kromě divadelních her? Snažím se, i když toho času moc není teda, tak se snažím číst jiné, teďka mám zrovna rozečtenou Pěnu dní od Borise Viana. No a naší poslední zastávkou je Nové divadlo na Cucky, zde má stanoviště Vědecká knihovna. Tady se budou číst úryvky hned ze tří textů, z knihy Juliana Barnese Roviny života v podání Veroniky Špačkové, dále Běsi, co mě sužují od Patrika Deklerka, ze které bude číst Adela Poláková, a z románu Celý život od Roberta Settlera v podání Jana Machalky. Tak já mám teď tady vedle sebe slečnu Terezu Gronichovou, dnešní přečítající, a já jsem se vám chtěla se vás zeptat, jak se vám dneska četlo. Četlo se mi dobře, protože ty prostory divadla na Cucky jsou příjemné, mají takovou atmosféru, která podněcuje takové to čtení, takže ano, dobře se mi četlo. Děkuju a moje další otázka by směřovala na vás a na váš vztah ke čtení, jestli máte teď třeba rozečtenou nějakou zajímavou knížku. No, tak momentálně vyloženě knížku Bellatrix momentálně ne, protože jelikož já ukončuju studium, takže mám rozčtené spíše knížky týkající se toho studia. Tak letošní ročník Noci literatury se blíží ke svému konci. My doufáme, že jestli jste ho navštívili osobně, tak jste si ho užili. Pokud ne, tak aspoň prostřednictvím našich krátkých videí, že jste mohli načerpat tu atmosféru, která byla letos opravdu úžasná.